Vítejte. V tomto videu se podíváme na nejčastější chyby při zadávání úkolů. Chyby si budeme demonstrovat na zakázce o instalaci kabelů v tunelu Lenka. Nejdříve si ukážeme videa s chybami, které si popíšeme, a poté se podíváme, jak by to mělo být správně. Dobrý den. Dobrý den. Mazárek, těší mě. Já vidím, vy to tady máte na starosti ten tunel? Ano, přesně tak. Výborně. Jo, jasně. Vy tady budujete ten tunel na druhý konec města. V pořádku. Víte, vy ten tunel máte hrozně hezký. Jo, mně se to fakt líbí. Já vidím, že tam máte zavedený světlo, že tam ty auta můžou jezdit. Jo, bude to pro auta. Jo, super, to potřebujeme. Ale víte co, ten tunel, to musí být výkladní skříň Prahy, to musí být krásný. Tady to není krásný tunel. Vám chybějí kabely. Kabely, vy potřebujete hromadu kabelů, vy potřebujete ty kabely dostat od tady toho konce a ten druhý konec a prostě tam prošťouchnout ty kabely. Tam ty kabely, to musí být na ledky, na světla, já nevím, na audio, hi-fi věže, optický kabely, všechno, co potřebujete, hlavně, ať to je hezký. To se lidem nebude líbit, my taky máme někdy volby, rozumíte? Víte, kdo to platí? To platí magistrát a víte, co bude? Volby a víte do čeho? Ono magistrát, že jo? Takže kabely. Umíte to? Tam dát kabely? Umíme. Výborně. Takže rozumíte tomu, co chceme? Rozumím, všemu rozumím. Super. No, víte, kdy to bude? Do voleb. Kolibřík říká do voleb. Bude to do voleb. Je to tak možný? Rozumíme si? Super, tak jo, děkuju vám moc krát. Uvidíme se na otevírce. Díky, naschle. V první scénce byla chyba to, že nebyly domluveny detaily ohledně zadání úkolu, nebyl domluven termín odevzdání úkolu. A teď se pojďme podívat na scénku číslo 2. Dobrý den. Dobrý den. Paní Hejlová, potřebuji, abyste vyhotovili plán na instalaci kabelů v tunelu Lenka. OK, a dokdy to má být hotový? No, zadavatel nám říkal, že do voleb. Dobře, tak s tím budeme počítat. Výborně, děkuju, nashledanou. Díky, mějte se hezky, naschle. Takže volby 2015, 2016, 2017, 2018, březen 2018. OK. Ahoj, tak do voleb 2015 to bude hotový. Ve druhé scénce byl problém s komunikací. Je domluven termín odevzdání úkolu, ale obě strany jej vnímají jinak. Pojďme se podívat na poslední část videa. Ahoj. Ahoj. Hele, máme tady novou zakázku. Instalace kabelu do tunelu Lenka. Já počkej, ale já jsem přes jiný kabel, já dělám jakoby sítě počítačový. Hele, kabel jako kabel, prostě to udělej, ty jsi tady expert. Čau. Počkej. Ve třetí scénce byla chyba to, že byl vybrán zaměstnanec se špatnou kvalifikací a navíc mu nebyl dán ani čas k tomu, aby se vyjádřil. A teď se pojďme podívat na to, jak by to mělo být správně. Dobrý den, Janoušek. Vy to tady máte na starosti? Tady ten tunel, všechno tady projektujete, výborně. Prosím vás, vy to máte hrozně krásný, jo. Já vidím, že vám to tady svítí, jo, že ty auta uvidějí na tu cestu, ale jako tady to musí být krásný, ten tunel prostě teďka není krásný, vám tam to hrozně chybí. To bude ale všechno. Ale co bude? Víte, co vám tam chybí? Co nám chybí? Kabely vám chybí. Vy potřebujete... Jaký kabely? Hromada kabelů. Vy potřebujete prostě kabely. Chcete to specifikovat? No jasně, vy potřebujete kabely na ledky, aby to blikalo, aby tam byly světla, jo? Rozumíte mi? To není tak jednoduchý, musíte mi říct přesný parametry. Přesný parametry? Co? Já tady nejsem a přesný parametry, já tady prostě potřebuji, abyste utratili peníze. Tam budou ledky, světla, blikat, navigovat. Ten tunel může mluvit, když to bude potřeba prostě Já vám rozumím, jako určitě takhle chcete, ale potřebujeme to trochu jako specifikovat, potřebujeme podrobnější Maria, přesný informace. Takhle to přece nejde. Dobře, zavolejte na magistrát, odbor dopravní, tam zavolejte Pepovi Novákovi. Pepa Novák je váš člověk. Jo, dobře, šéf dopravního odboru, ten to s váma dá dohromady. Jasný, potřebujeme to pustit trošku žilou, rozumíte? No rozumím, já se s tím domluvit. Jasný, OK. Je vám všechno jasný? No ještě termín. Termín. Potřebujeme to do voleb. Kolibřík to potřebuje do voleb. Do voleb. Březen 2015. Dobře, a to musí být hotový. Jo. I s těma kabelama. Jo, tady budou jezdit auta, ne chodit lidi. Rozumíte? No, rozumím. Super. Tak já vám děkuju. Taky. Uvidíme se na otvíračce. Nashledanou. Dobrý den. Dobrý den. Paní Hejlová, potřebuji, abyste vyhotovili plán na instalaci kabelů v tunelu Lenka. OK, a dokdy to má být hotový? Zadavatel nám říkal, že do voleb. A přesný termín? Březen 2015. Dobře, budeme s ním tady počítat. Výborně, děkuji, nashledanou. Naschle.
Takže březen 2015. Ahoj, tak do voleb 2015 to bude hotový. Ahoj Petře. Ahoj. Hele, máme tady novou zakázku. Instalace kabelu do tunelu Lenka. Ale počkej, já tyhle kabely nedělám, já jsem počítačový síťař. Hele, kabel jako kabel, prostě to udělej, ty jsi tady Ale expert. ne, tohle fakt ne, tohle mám kvalifikaci. Jestli to dáš, ten projekt prostě určitě krachne. Jo, promiň, to máš pravdu. Ale nic se neděje. Tak jo, já se najdu někoho jiného. Zatím, ahoj. Díky moc, ahoj. Teď už víte, na co si dát pozor. Tak se vyvarujte našim chybám. Já jsem zapomněl text. Ahoj Petře. Ahoj. Hele. Ahoj Petře. Sorry. Vyhotovili plán na instalaci. Tak půjdeme za katedru, ti to ukážu. Problém s komunikací.